čas najít, Hugo. Zrovna nedávno jsem četl o nějakým chlapi, co dokázal najít sám sebe. A pokud dává smysl tohle, taky najít času nemůže být tak složitý. Zdravíme tě, starý kmete. Jdem za tebou, protože jsi starý a moudrej. Vlezete do portálu, to mám vedle stanu, a ocitnete se v zemi, kde vládne zlej brambůrek. Ať už drží. Ten brambůrek vlastní jednu knížku. Kuchařku, abych byl přesnější. Řekněte mi víc. Že jsme si... Ale u kaka! Než ti vychladne, ty zle. Yes! Hugodem, nemůžem ztrácet další čas. Vezmeme jeho kuchařku, přinesem ji tobě a ty nám dáš čas. Přesně tak.